Tak ahoj přátelé, je tady další video. V tomto videu bych si chtěl trošičku odpočinout od té špinavé práce na podvozku té Fabie. I přesto, že mě tam ještě čeká výměna čepu řízení, tak jsem se rozhodl, že dneska si demontuju přední lampy, přední světlomety, a protože jedna z nich je taková ošklivá, matná, tak mám tady nějakou sadu na rozleštění světel. Takže to zkusíme aplikovat a zkusíme z těch světel něco dostat. Já už jsem tuto sadu kdysi dávno používal, je to nějaká úplně základní sada, asi za 400 nebo něco takového. Koupil jsem to asi v Globusu při nějakém nákupu. A tenkrát shodou náhod jsem s tím taky čistil nebo leštil fáby. Ne teda svojí, ale vyzkoušel jsem si to shodou náhod taky na fáby a vím, že to docela funguje a ten výsledek je dobrý. A pokud se to dobře aplikuje a dodrží se ten postup, tak je to docela i na dlouho. Takže v tomto videu demontáž předních světlometů, následní leštění a uvidíme, jak to bude vypadat ve finále. Je docela zima, tak doufám, že nás to malinko zahřeje. Jdeme na to. Takže se mrkneme spolu na tu sadu. Je to úplně základní sada, která se prodává v nejrůznějších krabičkách, v nejrůznějších velikostech, ale v podstatě obsah balení je skoro vždycky stejný. Tohle to je malá sada. Rozdíl mezi malou a velkou sadou je v tom, že tam je víc věcí, minimálně teda toho smyrku a toho té houbičky potom na to leštění. Když otevřete krabičku, tak zjistíte, že tam skoro vlastně vůbec nic není. Je zde vlastně leštící molitán se suchým zipem. Ten potom přijde na toto. Tím se potom nanáší a rozlešťuje ten vosk nebo leštící pasta. Důležitý jsou tyhle ty smyrky, které jsou opatřený zezadu suchým zipem. Jsou od zrnitosti 240, předpokládám, až do zrnitosti 3000. Tyhle ty se dají i dokoupit. Vím, že jsem to třeba viděl v Autokilly, že za nekřesťanský peníze se v podstatě dají dokoupit. No a pak tady máme samotný unašeč, který je na vrtačku jednoduchým způsobem. A v podstatě jenom si přiložíte od toho nejhrubšího smyrku po ten nejjemnější. Následně aplikujete leštící pastu, kterou můžete rozleštit molitanem a na finále se potom nanese ten karnaubský vosk pomocí vatových tamponků, který by měl zajistit nějakým způsobem stálost. Vždycky, když se používají leštící sady, tak někdo to třeba dělá tempem. Vím, že jsem se setkal i s názorama, že tempem to taky funguje. No, ono to funguje asi do prvního deště nebo do prvního umytí. Potom ten vosk, to tempo už začne se smejvat a úplně dobře nefunguje. Takže pokud používáte nějaký alternativní leštící pasty, podle teda míry poškození těch světlometrů samozřejmě by fungovala určitě i zubní pasta, tempo a podobně, taky byste to tím vyleštili, tak je vždycky potřeba ten světlomet, ten plast nějakým způsobem ochránit. Jo, z toho důvodu se do toho přidává 5 ml karnaubského vosku, který to v podstatě zafixuje. Úplně nejlepší, co můžete udělat, že to nastříkáte nějakým čirým bezbarvým lakem, nějakým dvousložkovým, eventuálně v nouzových podmínkách přelepit folí. Potom si myslím, že ten výsledek bude stát za to. Takže jo, ukázali jsme si sadu a teď se vrhneme na demontáž těch světlometů. Tak jak už je vidět na první pohled, tohle světlo nový, docela v pohodě, tohle světlo starý, docela v prdeli. Demontáž bude pro mě trošku premiéra, ještě jsem to na té vraždě nikdy nedělal, ale všechno jednou poprvé. Na první pohled si můžu všimnout, že mi tady chybí šroubek z nějakého záhadného důvodu. Ono obecně šroubky na tom autě se normálně ztrácí, ať už třeba z kol, nebo i tady z těch méně důležitých věcí, protože na jedné straně ho máme, na druhé straně není. Doufám, že teda se ztratil.
a že se ten držák nezlomil, to zjistíme. Takže z mýho pohledu by to mělo držet na té levé straně na jednom šroubku, eventuálně na druhém šroubku, na třetím šroubku, pak jsem objevil šroubek někde tam vzadu a nevím, jestli ještě nebude třeba tady dole, nebo třeba nějak úplně úžasně šikovně tady z boku v podběhu, ale to zjistíme, až sundáme tyhle ty 3-4, co jsou vidět, tak kde to potom drží. Tak máme vymontovanou lampu, byl to docela boj. Potřeboval jsem k tomu 15 prodloužení. Každý šroub byl jiný. Jeden byl Torx 30, jeden byl desítka a jeden byl Torx 25. Takže to je vždycky dvole, když jsou na autě 4 šrouby, každý má jinou hlavičku, tak to by se z toho člověk posral. No nic, takže máme to vymontovaný. Žádná věda, musel se trošičku odcvaknout nárazník, protože to mu vadilo úplně všechno. Já to hodím na časosběr, abyste u toho nemuseli trávit mládí. Takže jo, jdeme na to. Tak jsme na konci videa. Vyndání toho světlometu zabralo asi 15 minut života. Zjistil jsem, že mám vlastně ulomený držák jeden, což je naprosto normální. Já jsem snad neviděl Fabi, která by měla najeto tolik, kolik má ta moje a měla všechny světlomety původní nebo patičky jako v pohodě. To je prostě normální, že lidi neumí prostě demontovat ty světla, než aby si přečetli nějaký návod, jak se to sundává, tak to prostě zkouší, vyrvávají a prostě se to dokurví. Co se týče rozleštění těch světlometů tou sadou, která stojí asi 300 nebo 400, tak to je parádní věc. Zabralo mi to asi 2 hodinky života, dělal jsem si to na pohodičku. Je to příjemná, čistá práce, u který člověk nemusí nějak extrémně přemýšlet, pustí si písničky a prostě si to krásně leští. Za začátku jsem se to pokoušel leštit vrtačkou, to jsem asi po 5 minutách vzdal, protože když je ten světlomet vyndaný, tak ty točky, ty vrtačky, blbě se to drží. A docela chápu, že i Lidl prodává takový ty malý akuleštičky, protože udržet tu vrtačku s tou baterkou nějak normálně při nízkých otáčkách, tak to bylo docela jako očistec. A v podstatě jsem pokračoval ručo fučo. Na finále jsem tam dal tu jejich pastu a na úplný finále jsem tam dal ten kanobický vosk, nebo jak se mu říká. A výsledek stojí za to,
už takhle v garáži po tmě je vidět, že ten světlomet není matný, že se to leskne. Takže vlastně za 400 se dá říct, si rozleštíte světlomety doma za pomocí vrtačky. Ta vrtačka teda bude mít smysl až na to finále, na tu leštící pastu, jinak v průběhu toho broušení to asi potřebovat nebudete. Na té sadě píšu, že to je minimálně na 2 sady reflektorů, tak já si myslím, že úplně v pohodě na 4. Je tam velký množství leštící pasty, která z mýho pohledu voní jako tempo, má konzistenci jako tempo a je i jemná jako tempo. Vy mi napište určitě do komentáře, jak se vám tohleto líbilo. Myslím si, že to nebude asi nic moc záživného pro vás, ale pro mě je to zase fajfka na mém seznamu věcí, které na tady v ráně musím udělat, tak nějak abych byl spokojený. V příštím videu bych chtěl se pokusit demontovat čepy řízení a máme koupený nový, už nějakou dobu mi tady leží pod stolem, takže bych je chtěl ještě vyměnit, zajet na geometrii a dál. Pak jsem si tady na poslední chvíli ještě vymyslel, když jsem leštil ty světlomety, že bych tady někde v krabicích měl mít přídavný dálkový světla Wesen. Takže jsem přemýšlel, že bych si je do té fábie někam zakomponoval, nevím, jestli to teda bude v masce, protože z mýho pohledu mi přijde, že tam na to není úplně dost místa, a nebo jestli to dám do toho nárazníku pod tu SPZ-ku, uvidím ještě. Dělám to na nějaký tlačítko, aby to prostě se dalo vypínat, aby když s tím pojedete po silnici, tak abyste někoho nesestřelili tím dálkovým světlometem, protože já si myslím, že tam mám nějaký asi 90W žárovky. Takže jo, pokud jste na mém kanálu poprvé, tak určitě zvažte možnost odběru a zvažte možnost stát se členy mýho YouTubeového kanálu. Děláte mi tím ohromnou radost, protože mě finančně podpoříte. Při sledování dalších videích se budu určitě těšit. Mějte se hezky a zase někdy. Ahoj.